Nejvyšší, nejvyhledávanější a z pohledu mnohých turistů i nejkrásnější. Takové jsou Krkonoše, pohoří, které na severovýchodě Čech tvaruje hranici s Polskem. Z 20 nejvyšších českých hor, jich hned 15, můžete zdolat právě v Krkonošském národním parku. Mezi nimi se k obloze majestátně tyčí hora, v Čechách nejvyšší, Sněžka. Její vrchol můžete pokořit po některé z mnoha značených turistických cest. Totéž lze říci o celém pohoří, které je synonymem pro špičkové turistické vyžití uprostřed překrásné a neuvěřitelně pestré přírody. V Krkonoších narazíte na strmé ledovcové kotle i rozlehlé horské louky, skalnaté hřebeny i malebná údolí posetá roubenkami. Při svých horských túrách za desítkami nádherných vodopádů či k tajemným rašeliným jezírkům si můžete odpočinout na některé ze slavných horských bud, z nichž doslova dýchá historie těchto českých velehor. Stejně tak jsou Krkonoše magnetem i pro milovníky sportu. Zatímco v zimní sezóně se Krkonoše pravidelně stávají nejvyhledávanější oblastí v Čechách díky svým vynikajícím podmínkám pro sjezdové lyžování a rozsáhlé sítě téměř 600 kilometrů upravovaných běžeckých stop, v létě lákají k návštěvě stovkami kilometrů značených pěších tras a cyklostezek. Ale ať už vás na krkonošských stezkách čeká strmé stoupání, hřebenovka či prudký sestup do údolí, pokaždé budete mířit vzhůru. Vzhůru k těm nejkrásnějším zážitkům, které lze v české přírodě zažít. Krkonoše jsou jedinečné navenek a přátelské uvnitř. Přijďte se o tom přesvědčit.